přišel. Jako že bys chtěl dřív, jo. Tak, a dneska prosím nás budeme probírat situaci za prvé jsme koukali, já jsem teď měla velmi pěknou hodinu 9B, probírali jsme možná 2 hodiny dopředu. To říká to, že jo. Takže dneska budeme probírat Československo ve 30. letech. Prosím, já vám automobil potřebuji, abyste se v tom orientovali. To znamená, nechci po vás, abyste se to učili učebnice, nechci, že to dáme dostatečně podrobně. Dneska budu zkoušet, píšeme test? Ne, nahlásili jsme test, jako? Nenapíše si test. Ticho! Ne, neoznamovala se nás. To je jen. Že jsem nebyla schopná dál opravovat. Paní učitelko, vy jste ptala, když jste měla zástavu srdce? Tak. Dotaz, co můjte? Co byste opravovala? Prosím vás, já zase ještě Davide s Jakubem, jestliže budu zkoušet, já potřebuju klid. To znamená, že jestli jste neběhli, píšete všichni test. Já to opravím. Ne, můžete si psát výpisky, já budu zkoušet na konci hodiny, jestli vám nejprve vyložím lásku a pak, když budete opravovat, tak buď napíšete test, musíte dělat výpisky sami. A nebo, no tak neopravujte. Co to taky je? Jak to dělají? Nikoho budeme brát příště v pondělí. A to bychom internetová výpisku. Nepokřikujte. Velmi se mi rozpíčilo, ty malé pětky, velká pětka. Tak mě hodí. Jo, on to platil jako smetí. Tak, to je jaký papír? Já mám sebe. Já se podívám, když si to e-mailem. Prosím vás,
případě já některé ty výpisky, ne všechny, ale ty píšu na počítači. A i ty pracovní listy. Já jsem jim to posílala na mail. Takže když si vezmete velký papír a začneme nejlíp od Michala, napište mi vaše e-mailové adresy. Já mám to ale jak by tady nic nebudete dělat. Já vám budu kontrolovat. Pošlu vám to až zpětně. No ne, já to nebudu, jako že tady budete sedět. Já to Ale paní učitelko, já chodím na internet, teda na svůj mail velmi málo. No tak tam budeš mít častěji. tak, Do kurníku, takže tam vysvětlila zapisný mobil. prosím vás, nebudou to, já jsem řekla, že některé, Michale, že některé výpisky na počítači, já vám nebudu všechno posílat. To si žádný pracovní listů, týká se to především těch, kteří chybí. To znamená, že někdo chybí v pondělí a ve čtvrtek